Zdravíme vás z Transsibirské magistrály. Já, amatérský kameraman, a můj kámoš Slovák. Jako to to kamera. Co bude dědit rozestavený hotel ve Vladivostoku? Třeba máme dvě holky. Jako, jo, jsou celkem pěkný. Ty jsme v baru vyhecovali a jedou s náma. Ale asi to nedaj. Já zdochním do zavtra. Je to tu celkem mazec. Furt samej les. Prostě bříza, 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 jdu po buklice. Žádná sprcha. Já chci sprchu, prosím. Spousta vodky. A zdravě. Žádný signál. Ajze. A těch divných Rusů tady. Jestli se ptáte, jestli tam dojedem, to vůbec, ale vůbec netuším. Protože tenhle film vznikl na základě 4 kazet, který se našly v roce 2009 v jednom zapomenutém baťou. No a do toho vám zahraje Zrní. Možná je znáte. Takže vlakem až na konec světa. Tak pojďte. To je nádherné.